přemýšlel jsem, kdo z mých oblíbených OG hráčů stále hraje aktivně Fortnite a zjistil jsem, že to je jediný Mr. Savage. Jo, Mr. Savage je jediný aktivní hráč, kterého jsem ho dřív sledoval, třeba v Chapter 2 a stále hraje, jo. Benji nehraje, Mongrel hraje, ale jakoby už to není nazvat na profi play a Savage samotný je třeba teď top 99, jo, takže bacha. Koho jsem pak sledoval tak ještě? Andretu, ten taky nehraje, Martina nehraje. Kámo, jako všichni hráči, které já měl rád, nehrajou, jo, třeba Mitro, kámo. Ten už nehraje, kámo, kolik, 4 roky třeba, jo. Takže jdem se dát tohle. Já absolutně ani nevím, co to je solo Victory Cup, myslím, že jsou rankery, protože on to mega VKuje. Jako, můžete se tady mega moc přiučit. Protože, kámo, jo, já jsem včera, no předevčerem, já nevím, kde to bylo, pro vás, kámo, hrál solo ranked Diamond, dopadl jsem nějak top 200, nejlíp jsem byl chvíli nějak top třeba 60. Jakoby, bylo tam spoustu chyb, co jsem udělal, to jo, ale jakoby ve výsledku jsem spokojený, je to, kámo, s šedou pumpou, 27 HP, jako když jsem mínil metky, kámo, ty materiály. Jako, je to na bídu, jo. Jako takticky jsem ten svůj turnaj uhrál třeba dobře, když jsem rotatil a bral jsem fighty to výhodně, když jsem nechodil prostě třeba mid-fighty moc, jo. Jestli se ten fight neukončil, že do minuty, tak já jsem odešel z toho fightu a tam nepřijdou 100 lidí a to si myslím, že mi zachránilo mega moc pointů. Ale jakoby často jsem prohrál mechanicky, jo. Upřímně mám pocit. Možná. Vím, že jedno jsem prohrál kvůli toho, že ta pumpa fakt nevystřelila. Tak ta nová, kámo. To jako si doteď pamatuju. Jsem se na ně koukal třeba půl hodiny s tou pumpou a ta pumpa nestřílela. 49. Ok, 100 shieldů. Kámo, to nevím, jestli věděl, že tam je. To jestli věděl, že tam je tohle. Že tam jsou barely, to je celkem jako 200 IQ. Hit za 57, kámo, teď vyhrává. Teď vyhrává mega damageové. Kámo, další hezký hit. Další hezký hit. Kámo, třeba je, jako reálně, kdo bych se mohl vybrat, jak bych chtěl hrát, kdybych chtěl hrát jednou jak on, jak kámo Savage. Jako mi se jeho gameplay mega líbí. A dosáhl hroznou bídu. Hroznou bídu, dosáhl nedá ani hit v tom fightu. Jo, dejte odbery mi. Kámo, já jsem zase zapomněl se udělat úvod pořádně. Dejte odber, klasicky. Já jsem chtěl třeba se kouknout Tysona, protože ho jsem poměrně taky sledoval v Chapter 2, jako neaktivně, ale jakoby teď nevydal třeba 8 měsíc video. Není na co reagovat, jo. Pak tam byl Rezon, kámo, jsem mega jel, ale jakoby teď se mi nezdáš tak jakoby dobrý a zajímavý na sledování jako dřív. Jo. No a kámo. Dřív úplně bestie, Chapter 2, no ale teď jakoby hrozně, no a mid hráč. Kamarádi, to unlucky tohle. Já to je hrozně otravný tohle, když se stává. Že prostě ty fajtíš jednoho a najednou tam je 100 lidí. Tady není upřímně asi šance, že by to klačnul. Pochybuju, kámo, pochybuju. Vidíš? Get the fuck out. Suck my fucking Winnie, you are ass at the game. Takže T-Bag by to měl odinstalovat po tomhle. No odinstaluj to. Já vím, já když jsem hrál ten turnaj, tak kámo, já jsem tam vyhrával fight jak blázen. Ale já jsem ten fight měl prostě ukončit hrozně epicky, tím, že skočím shockwavem. Kámo, infart, kámo, nedělím infart. Že ho přitáhnu harpunou ve vzduchu. No mi se to podařilo, ale ten T-Bag měl prostě štěstí a dal třeba na milisekundu, že dal ten low gravity efekt, když ho nezabil ten fall damage, kámo. To bylo prostě hrozně unlucky a pak jsem ten fight na to možná prohrál. Ale kámo, byl by to hrozně cool. Další fight. Bere si ho? Jo, kámo. Tenhle je jeho. Dá hrozně velký otevírací damage. Double jde dolů. Týpek proti němu je ve stresu. Týpek proti němu absolutně... Ten prefire byl nasty. Hezký prefire ze strany. Nevím, jestli to bylo schválně nebo omylem.
Ani nevím, jestli ho bude chtít fightit v takové zóně. Možná půjde spíš do zóny. Uvidíme, jak se rozhodne. A nebo se na ní počká. OK, dost krysácký play. Dost krysácký play, musím uznat. I don't know what that is. Ale vlastně, kamo, buď tomu může říkat krysácký play, nebo prostě No, this is my season, má boys. podčepicí, jo? Já bych tomu říkal, že má podčepicí. Protože využil hru a využil prostě své ability, jak se říká. On tu pití někde? On se kam jde? Jo, tady Alright, kousek every bude. zone is for the max. Jak máte dneska den? Máte dneska hezký den? Co jste dělali dneska? Já byl dneska, kamo, na praxi a chtěl jsem zemřít. Oni se hrajou tyhle rukavice v endgame, ne? Já jsem je schválně nebral třeba osobně, protože jsem myslel, že ty šikvy budou lepší. Ty jakoby rukavice moc neposouvají dopředu, pokud nejsi úplně někde ve výšce a nemůžeš to odhodit jakoby dopředu. Ale asi jo. Kámo, mně se úplně líbí, jak je v klidu prostě v ten game, je tam 40 lidí. On by se dal ještě čaj. Já jsem nejvíc umíral na to, že jsem krásný full piece. To je sérentka. Práce se stěnou. Tady ho můžu ulovit. Ono hodně chce. Kam on chce, jo, krev. Neuteče. To je unlucky, kamo. Unlucky, no, potkal jsem Mr. Savagem. Možná to byl Joik. Jo, možná to byl Joik. I guess no one's spraying that guy. He's building 1,000 boxes. Kam, ale já třeba osobně hrozně overbuildil, jsem zjistil. He's never 100. Jo, jakoby... Já jsem fakt mega overbuildil. Často v endgame. A to možná tím, že prostě jakoby jsem hrál Fortnite třeba po mega dlouhé době. A stavit mi moc nešlo. Jo, jakoby mé stavení... Jak to říct? Není špatný. Já postavím hodně věcí, ale hodně věcí postavím omylem. A dokážu prostě jet 90ky na 2 layerech naraz, jo? Takový skill mám asi. Prostě místo 1 kouny dokážu placenout třeba 20 koun. To byl hezký hit. Má materiál, má všechno, on to ani nemusí teď jít. Tam získám mega dobrý refresh. On neměl moc materiálu, měl 600 materiálu a teď má 1500. Jestli si dokážu postavit base, no tak jakože tady je asi vyhráno. Tady není o čem. Já mám 518 nábojů, reálně v SMGčku. To můžeš spamovat do haleluja. To jakoby, mu reálně teď nic nedělal starost, má taky high ground. No? Nikdo ho nepodkope. HPčka má. Podkopat ho je prakticky nemožný. Materiály na high ground má. Má 4 killy. S tím, že tam má hned launchpad, kdybych chtěl rotatit. Ok, já si reálně myslím, že pokud něco zásadně nepokazí, tak tohle by mohlo být ven. Tohle, ne. No, I should have jumped down. Kámo, škoda, že si to všimnou, actually. Ale proč ho jde? Však ho vůbec nemusí jít. Blázen. A čeká se na něj, že? Já to jsem zrovna chtěl dropnout, callnout, že on použije ty jakoby rukavice do zóny. Ať nemusí plýtvat materiál, a on fakt to udělal. Oh my. Bro, everyone's dying right before I can shoot them.
Kámo, oni mu rozbil ten strom. Co ti dává? Full piece? Okay. Kámo. Po kolika je rány Okay, that's pane? bad, you want to know A it? ještě hodí, čak pojď pryč. Kámo, rány nejvíc unlucky. To být na unlucky jakoby věcí, co se ti může stát. You know what? Fuck high ground. Patnáct lidí proti němu. Krásný. Krásný rotate do svého boxu. Jako precizní rotate do svého boxu, musím podotknout. Lepší rotate jsem ještě neviděl. $110. Je to pravda. Je to pravda. Nemáte za ASMR. Jo, doufám, že se vám líbilo moje ASMR. Doufám, že se, jakoby, máte dobře z toho. 9 lidí, s tím, že on má 5 kg, 250 železa, hardu, 113 dřeva, fialová pumpa a zlaté SMGčko, 20 čagu a 2 mínička. A odhealovat moc nemůže. Materiálu taky nemá moc. Tahle situace bude zapeklitá. Ale není nemožná. Kdybych to měl dát procentuálně, tak dám tomu 21% na to, že vyhraje. Zbylé, že se dostane třeba do top 2. Jo. Je to prostě jakoby situace. Ten týpek na high groundu si úplně žije. Krásný rotate. To si nikdo nevšimne. Pokud vleze dovnitř baráku, tak teď je safe teoreticky. Je safe. On se bude chtít jít pro nějaký kill. 24 materiálů. Jako něco se nabral, ale on každou kill bude chtít ten kill. Ono bude chtít. Zabil Volko, ale... high ground. OK, kolik získá materiálu? 150 materiálu. OK. To není úplně na build fight materiál. Top 3. Může spamovat. Kam ten týpek proti moje celkem kraknutý. Ten si jede. Ten si jede. On se cítí. On se hrozně cítí, ten proti němu. No. Ten týpek proti němu, to je insane. Ale reálně ten high ground nevyužil. Bez materiálu. Kámo, top 3. 19 kills. Kámo, co to bylo za borce? Kámo, to mě zajímá, co to je za borce tohohle. Jestli má 20 kg, vyhrál solo cash cup, ještě jakoby zabil celkem dominantním způsobem Savage. To musí být, kámo, úplně nějaké pročko. No, děkuji za sledování a u dalšího videa hned zítra. Čau!